Takže ahoj lidi, mé jméno je Rosík, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude vlastně taková menší challenge na Play Skywars, bude to i 1CPS challenge. O co tady jde, je basically to, že budu klikat v rozmezí 0 až 2 CPS. 2 CPS jsou prostě hraniční limit, který bych neměl hitovat, nicméně prostě ten timing je takový složitější. A jelikož tahle challenge už takhle není snadná, tak si to trošku usnadním. Kde jsem se inspiroval? Asi nikde. Asi nikde, no. Taky jsem si všiml, že jsi nedal odběr. Co mi k tomu řekneš? Dělej. Bitku? A ještě takhle na začátku bych chtěl zmínit, že hraju na verzi že hraju na verzi 1.16 a to z důvodu, aby to bylo těžší, složitější. Aha, ono to opravdu těžší a složitější, jelikož to mnohem víc buguje, je to mnohem víc otravný a nechápu hráče, jak můžou hrát prostě na verzi 1.16, jak někdo může si říct, jo, jdu si zahrát PvPčko na téhle verzi, to nejde prostě. Jak říkám, není to nejlehčí, je to zabugované a já jsem, takže ve Voidu budu ještě tak 7x. A tohle byl jeden z těch bugů, o kterém mluvím třeba, například, že se, když číslama berete věci z čestky, tak se to zkrátka buguje a nevíte, jestli je to v čestce nebo ne. Ok, mám docela k ničemu loot, na to, že jsem vylootil tady 3 čestky, 4 dokonce možná. Moje paměť nesahá dál než tadyhle ten snowball, jo, než životnost toho jednoho snowballu. Ok, Tom to úplně nevychytal, já si počkám na Strange a nepočkám, půl srdíčka mu zbyde, do prdele. Ne. A pokus číslo bambilion 35. Třeba se tuhle arénu něco podaří udělat, rychle lootit, no tak, meč, všechno brát. Takhle dozad musím využít taktických nevýhod moje, tak. Ok, Larryman s Martinosem na jedné aréně. Versus Rosík s jedním CPS, to není dobrý znamení, to znamená, že prohraju strašlivým způsobem. Ale můžu se o to pokusit, alespoň pokusit se neumřít. Jo, mohl bych sem dát nějaký bonusový klip, jestli mě podaří vyhrát alespoň jednu hru tady s touhle strašlivou nevýhodou, hnusnou. Nemám se rád, ne, pane Martinos, nechte mě bejt, já se vás bojím. Wow, ok. No, strach odezněl, takže se jdu podívat za panem Martinosem. Kde pak ho najdem? Jenom co se podíváme tadyhle týpkovi na zub, tak. Stačil jeden klik a bylo po něm. Tohle tady fakt nedoporučuji dělat na téhle verzi, protože je to ještě otravnější než obvykle. Dobrý, mám další kill. Wow, utíkej, blbečku. Wow, ne. 14x. A budeš dobrý a nedělej píčoviny kvůli tomu, že budeš mít 200 views zhlídnutí na YouTube. Jupi. Tak. No. Tohle taky nebyl záměr, ale to už není verzí, to je tím, že jsem naprosto neschopný. No ale co tady mám dělat prostě proti tomuhle? Ten si tady vylutil úplně všechno snad. Normálně život. No, paráda. No to se teda dopad, no. No a já dopadnu teďka ještě trošku hůř. Dobrý. Tak tenhle kill je můj. Ale ne. Utíkej blbečku. Počkej, tohle bude ještě napínavý. Ne, tohle nebude napínavý, to bude velice rychlý. OK. Wow, tohle nebylo intended, tohle vážně nebyl záměr.
To by naštvalo toto. Jako. Asi by mě to naštvalo. Asi jo, asi bych teďka Máťu do stolu. Tak. No. Pokud mě nezabije Frank Mir nebo Peturáček, tak to znamená, že jsem úspěšně zvládl tuhle challenge a vyhrál jsem jednu hru tím, že nemám čtvrt IQ, ale spíš 0,25. Okay, ježiš, tak jauvajs. Dobře no, tak 0,25 versus čtvrt IQ. Dobře no. Tak jo. No dobrý, dobrý, to se mi úplně nelíbí. Jo. Tak, další mrtvola na scéně, doufám. A já jsem to vyhrál. Jak jsem to mohl vyhrát? Jupí. Ne, dobře, dobře, mám teďka na svědomí jednu výhru. Z toho asi tak 4 prohry, takže... To je KD 0,25. Což mi nevychází jako dobrý skóre. Ale jelikož je to pořád nižší skóre než Rainbow 6. Jsem na tom ultra špatně, jo. Ahoj Štěpíno, ty jsi minulou hru dostal docela vypnuto, nebudu jako kecat. Hele, Niko. A Štěpíno to zabalil. Asi z téhle arény. Wow. Prosím, portni mě. To už jsem unavený, už mě to nebaví takzvaně, už jsem to posral dostkrát, takže tohle vidím na poslední arénu. Vidím to klasicky na 8 minut a konec, aha, takže Fanda nedostává knockback. Aha, Fando, aha. Heleme ho, Rosík versus Čítách. Tak, au, Fando. Vypni se, Fando. Buď to bylo ultimátně lucky, no vlastně ne, nemusel být nutně cheater, protože Kveplo je snad jediný server, na kterém nejde TNT jumpovat, takže no, to bych si měl dávat bacha, no větší. Sakra, mám chuť na pizzu. Do DM, teda do komentářů. Tak jo. Já se s vámi pro tohle video loučím, děkuji, že jste se dívali, je tady něco menšího, kratšího, protože nemám opravdu čas kvůli tomu, že děláme na serveru AzenHQ, momentálně se učím ještě líp programovat, než jsem to uměl, jelikož jsem to neuměl, a tak jo, tak čus.